Hraní je zábava, ale je potřeba mít ji pod kontrolou. A k tomu slouží herní limity. Nastavte si je, abyste mohli hrát bez starostí. Nastavení limitů je navíc jeden z povinných kroků registrace. Existují tři typy herních limitů. Finanční limity, limity délky hraní a limity počtu přihlášení. Herní limity si nastavíte už během registračního procesu. Můžete si je ale kdykoliv upravit nebo kterýkoliv z nich odmítnout a zrušit. Teď si ukážeme, jak na to. Přihlaste se ke svému účtu na saska.cz, klikněte na své jméno v pravém horním rohu a zvolte možnost Můj účet. V sekci Obecná nastavení klikněte na herní limity. Omezit můžete počet přihlášení za kalendářní měsíc. Můžete si taky nastavit dobu, po kterou jste během dne do svého účtu přihlášeni. Od hraní si můžete dát kdykoliv pauzu, stačí nastavit její délku. Do svého účtu se můžete přihlásit, jen si nebudete moct vsadit. Můžete si sami určit výši sázek za den, která odpovídá součtu všech vašich běžně podávaných sázek. Stejně si můžete nastavit maximální výši svých sázek za kalendářní měsíc. Někdy se daří víc, někdy míň. Nejlepší přehled nad tím budete mít, když si omezíte čistou prohru za den a za měsíc. A co je čistá prohra? Je to rozdíl mezi vsazenou částkou a výhrou z ní. Když například vsadíte sportku za 220 korun a vyhrajete 90 korun, je vaše čistá prohra 130 korun. Pro nastavení limitu jednoduše klikněte na tlačítko Nastavit limit. Otevře se vám pole, kam depíšete jednotlivé částky. Před nastavením limitu si spočítejte, jakou maximální prohru váš rozpočet měsíčně, případně denně unese. Klikněte na tlačítko Uložit nastavené hodnoty a nové limity se uloží. Stejně tak si můžete určit výši čisté prohry za kalendářní měsíc. Denní i měsíční nastavení limitů by mělo být ve vzájemném souladu. Pokud dojde ke kolizi herních limitů, vždy má přednost ten přísněji nastavený. Limit můžete změnit jen jednou za den. Pokud chcete změnit nově nastavený limit, musíte počkat do druhého dne. Pokud kliknete na Změnit limit, u limitu, který jste ten den měnili, ukáže se vám chybová hláška a informace, kdy nejdřív můžete provést další změnu. Herní limity si můžete změnit kdykoliv. Změna se projeví dle zákonem stanovených lhůt. Pokud chcete herní limity zpřísnit, změna se projeví okamžitě. Když chcete herní limity naopak zmírnit, změna se podle zákona projeví o půlnoci na začátku 7. kalendářního dne. Chcete zmírnit měsíční limit? Všechny změny se postupně projeví buď na začátku nového měsíce, nebo na začátku 7. dne, v případě, že do konce měsíce zbývá méně než 7 dní. Pokud si nejste jistí, co daný limit znamená, stačí si jednoduše otevřít nápovědu, kde se vše dozvíte. A je to. Máte za sebou první krok k zodpovědnému hraní. Že si s něčím nevíte rady? Nevadí. Ozvěte se nám. Tak hodně štěstí. Saska. Hrajte s rozumem.